Nazdar lidičkové. Dneska toho máme trošku asi víc, takže půjdeme rovnou k věci. Jenom musím tady vypnout zvuk. Takže zachytil jsem tam takovou zprávičku, asi před týdnem někdy, že prý se enormně zvýšil počet dětských pacientů na psychiatriích, vlastně po celé republice se zvýšil. A hlavně v době toho covidového šílenství, když byly děti zavřené doma, prostě neměli co dělat, tak seděli na počítači a tam se dostávali do takových těch diskuzí a do nějakých těch skupin, které jsou ty takové ty skupiny, já bych tomu řekl, oběti systému dětských, kde se rozhodují a kde se baví hlavně o tom, jestli si změnit pohlaví, nezměnit pohlaví, a mají v tom chaos. A tím pádem, že si vyhledají takovou skupinu, tak se tam začlení samozřejmě, každý si tam s každým rozumí, jsou to uzavřené skupinky takové a tím pádem se tam cítí to dítě dobře a už nějak, ne že zavrhuje, ale prostě nebaví se v reálním světě s normálníma dětskama, jinýma a podobně. Ono to má všecko takové souvislosti, protože po celém světě západním, myslím tam ten nemocný západní svět, se začínají pomaloučku, potichoučku budovat nějaké ty kliniky, které se budou specializovat právě na změnu pohlaví a podobné uchylnosti. A protože je v tom obrovský biznis, tak jak víme, kapitalista, když do něčeho dá $100, tak chce, aby se mu vrátilo aspoň 10 tisíc za těch $100. Takže nedají pokoj s tímto a právě toto má zaštiťovat třeba i ta Istanbulská úmluva, která se tváří jako, že je to na ochranu žen proti násilí na ženách a podobně, to se jenom tak tváří, ale s násilím na ženách to nemá téměř nic společného. Prostě je to záštita pro tady ty úchylárny a pro prznění našich dětí. Už to vidíme v Německu, už to vidíme v Americe a všude možně, jak se to pomalučku, nenápadně, občas tam správička, občas tam vystrkujou rúšky a zkoušejí to na všechny strany, tak pomalučku, nenápadně. Už se podporuje i ta pedofilie a podobné věci. Prostě jdou na to hodně oklikou, nenápadně, a takže lidem dávají takový prostor pomalučku si na to zvykat, hlavně tím mladým lidem. Jakože, aby to brali, jakože je to normální. A na dětech se už pracuje, vlastně oni si už vymili mozky dětem, už dá se říct z druhé generaci. A, takže už to začíná ve školkách. V Německu to je už, jak mají ty mazlíci koutky. Kdo neví, o co se jedná, tak je to o tom, že ty děcka od těch 2-3 let, co jdou vlastně do školky asi, do těch 6 let, tak už je tam na toto chystají pomaloučku, potichoučku. Jsou tam ty mazlíci koutky, zatím jenom jakože experimentálně v mateřských školkách, kde si může třeba z kluk vybrat druhého kluka, nebo holku, nebo kluka holku, to je jedno, prostě 2-3 do toho mazlícího koutku a pod dohledem té správné vychovatelky, která je ta správně duhová, se tam mají mazlit, ošahávat prostě a podobné zvrácenosti dělat. A tímto se vlastně jakoby, že mají zvykat na to. Už od
do těch 6 let už mají být připravené. Případně se učit masturbovat a podobně. Toto je taková příprava předškolská. Toto se už děje. Ve světě se toto už děje. Myslím v tom západním nemocném světě. Už se to děje. Potom je tam, toto je taková příprava, potom je tam od 9 let, na to už byla v Německu prý jakási reklama, ale díky protestu mnoha rodičů to pak stáhli, ale už tam vystrčili, naznačili, už to prostě pomaloučku, potichoučku, zkoušejí jednou z té strany, jednou z té a dělají reklamy na to, skryté reklamy a tak. Prostě těm dětskám to vtloukají už pomaloučku do hlavy, že od 9 let zase si můžou začít brát ty blokátory na pubertu. Prostě, aby neměl pubertu. V Americe už to běží normálně. Takže ty děcka jakože berou, mají brát ty léky, co potlačují pubertu, kvůli tomu, aby měli více času si rozmyslet, jestli chce být holka nebo kluk, jestli si chce změnit pohlaví nebo nechce. A mezi tím vymývají mozky nějakými takovými prasárnami. A vlastně způsobí tomu děcku úplný totální chaos v hlavě. A to děcko potom, samozřejmě, když ho v covidovém šílenství zavřou doma, má v hlavě chaos, tak co už vyhledává takové skupiny a ty ho v tom podporují většinou, protože už sami třeba to zkouší a tak, rozumí si s nima, takže se přidává na ten chaosu. Může už přemýšlet nad tím. Potom od 12 let, když už je takto oblbnutý, připravený, tak od 12 let se může rozhodnout, jestli chce být holka nebo kluk. Naštěstí zatím ještě musí mít jakoby souhlas svých rodičů. A věřte, že už jsou takový nemocní rodiče, kteří s tím souhlasí, jako dobře. Chceš být holka? Tak budeš holka. My si na to zvykneme, my to budeme nějak akceptovat, tolerovat a podobně. Jenomže díky těm blokátorům ten člověk, to dítě bude mít následky do konce života. On skončí někde na psychiatrii nakonec, jako prostě totálné pako a podobně. Toto vám řekne každý normální zkušený doktor, vám toto potvrdí. Že prostě tu přírodu neojebete nějakými tabletkami. To je jako co? Jakože on si začne brát tabletky proti pubertě, jenomže ta puberta je přechod z dětství do dospělosti. Takže bude už věčně dítětem, nebo jak je to myšleno? Už to bude furt jenom děcko, které prostě se nechá oblbnout. Možná i tam je za nějaký záměr. Ale hlavně záměr je, aby prostě co nejvíc těch dětí, které jsou nejlehčí zmanipulovatelné a ojebatelné, tak prostě na tyto děti budou útočit tady těmito propagandami různými. Až si to rozmyslí a poví, ano, teď chci být holka. Ten kluk si to poví. Tak půjde na tu operaci, pokud má jebnuté rodiče, tak mu to povolí. Půjde na tu operaci a už se bude vydělávat. Už se budou vydělávat penízky. Jenomže, nejlepší na tom je, že takový člověk, už jak chtějí i náš soudruh prezident, by se mu to líbilo, aby už k volbám šli 16 lety. Takže v těch 16 letech to dítě, to je děcko, furt je to děcko, v 16 letech neví, jestli je kluk nebo holka, ale už má jít k volbám rozhodovat o budoucnosti země. Asi tak nějak si to myslí oni, protože
Když si to vezmete, tak před 2 rokama byly volby. Oni už ty děcka zpracovávají, už je vychovávají, už jim vymývají mozky. Teď jsou to 2 roky, čili před 2 rokama jim bylo 12, teď je jim 14 a za 2 roky, když přijdou další volby, už jim bude 16, už jsou zpracovaní, připraveni a máme další voliče, kteří jsou oblbnutí a kteří budou volit kohokoliv, protože jim to bude uprdele, protože mají plné hlavy cipovín o pohlavy. A už budou mít takový guláš v hlavě, že už jim to nedá dohromady v životě nikdo nikdy. Takže se budou plnit psychiatrické kliniky, budou se plnit kliniky na předělávání pohlaví a jen by mě potom zajímalo, když celé generace se takto mají oblbnout, udělat z nich takovéto choré lidi záměrně, kdo potom bude pracovat, když všichni budou na těch klinikách. Kdo bude potom pracovat? A kdo jim bude na to hlavně vydělávat? A tady jsou další takové souvislosti. Protože já už jsem mluvil o tom asi, to už je asi víc jak rok, když jsem o tom mluvil, že Ukrajina je vlastně teda byla takovou obilnicí světa. A ta obilnice světa je v pláne, aby se přesunula k nám. A teď se přesouvají i ti Ukrajinci k nám pomalu. Takže jak to může dopadnout? Jenom v souvislosti, to jsou moje konspirace, pozor. Konspirace, které se možná za chvilku stanou pravdou. Jak to může dopadnout? Může to dopadnout asi tak, že na Ukrajině se dál bude pěstovat ty americké firmy, ty západní si tam budou pěstovat ty GMO, obilí a nějaké sračky, s kterými budou krmit lidi u nás. Jestli to budou zbytky těch dětí, které už dospějí, které se nenechali oblbnout s těma tabletkama proti pubertě. Takže ty se budou krmit, a i ty nemocní se s tím budou krmit na těch klinikách. Budou se s tím krmit i ty Ukrajinci, kteří se tu usadí. A ti, co budou moct pracovat ještě, tak budou dělat tady pěstovat obilí, ale už to kvalitní. A to půjde na vývoz na západ. Oni to tak mají v plánech, že oni se budou živit tím dobrým obilím, protože oni jsou nadrasa. A to ukrajinské, co byla kdysi obilnice světa, tak teď to bude obilnice podřadných ras. Čili oni budou s tím krmit nás, jako otroky, budou s tím krmit všechny tyto národy, které jsou podřadné z jejich pohledu. Takže asi takto nějak by to mohlo být. No a aby se to všechno prostě udrželo, kdyby se náhodou lidi začali bouřit, kdyby nějaké povstání, kdyby bylo nějaká vzpoura velká, tak na to, co tu bude, co asi podepisuje teď naše válečná štváčka Černochová. Přijde tady desítky tisíc amerických zločinců z americké armády, kteří si tu budou moct dělat, co se jim zlíbí. Doslova a dopisněna, co se jim zlíbí, si tu můžou dělat. To podepisuje naše váleční štváčka Černochová. Můžou si tu absolutně dělat, co se jim zlíbí. No ale za to, že se to podepíše, to není obradná dohoda. Za to, že se to podepíše, tak ty desítky tisíc Američanů, co tu budou, těch válečných zločinců,
tu budou právě na to, aby potlačili případné povstání lidové a podobně. A můžou ho potlačit krvavě, tak jak to mají ve zvyku, jak to už udělali po celém světě. Asi tak nějak. Takže tu budou mít svoje hlídače demokracie. Takže já nevím, on když si tu udělá jakoukoliv firmu, tak mu bude vydělávat jenom jemu do kapsy. Případně zaměstná tady levné síly pracovní, otroky svoje a bude pánem tvorstva v nás. Nad všema lidma obyčejnýma. Nad tou lůzou a spodinou. Bude si tu dělat, co se mu zlíbí. Pokud takový Američan někoho okrade, nevadí. Beztrestnost. Pokud někoho podvede, o majetek oloupí, nevadí. Beztrestnost. Oni nesmí být nijak soudně stíhaní, ani policie je nemůže otravovat, nic prostě. Můžou si dělat, co chtějí. Toto podepisuje tam ta štváčka nacistická Černochová. Toto podepisuje. Nejvíc se mi líbí, jako všichni ty dementi, houpací koně, jak argumentují, no jo, Rusko 68, 68, a byli tu jakože, mluvilo se, že to jsou tu dočasně. A co bylo dočasně, bylo 20 let. A teď je zajímavé, že jim nevadí dočasně mnohem horší armáda. Tam, kde jsem vyrůstal, byli kousek v lesích, byli Rusové. Měli tam kasárna v lesích nějaké. A vím, že pokaždé, jak nějaký zdrhnul, a nedej Bůh, aby nějakou ženskou znásilnil, nebo něco vykradl, nebo tak. Přijela litačka, ta ruská, sebrali ho, našli ho, sebrali ho. Tam nebylo, neměl šanci, aby ho nenašli. Našli ho, sebrali, odvedli do lesa, zastřelili ho. Neexistuje, aby tu ti zlí Rusové u nás po tom 68., jak tu zůstali, aby tady dělali nějaké trestné činy a podobně. A když udělal, tak na to doplatil. Protože to byla poprvé dezerce, protože utekl a něco ještě udělal, odvedli do lesa, zastřelili. Myslíte, jak to bude s Američanmi u nás? Ne, on si bude moct udělat, co chce. A policie může mu akorát jenom zasalutovat. Srazit paty a říct, dobrý den, děkujeme vám za váš přínos. A hotovo. Tak to nějak to bude. A toto tam podepsala paní Černochová. A ne, že nějakou obranní smlouvu, jakýsi pakt proti Rusku a podobně. Takže tu budeme mít hlídače, kteří už budou jenom dohlížet v případě nějaké ty spoury lidové, povstání nebo tak, tak to potlačí. A o tomto jsem mluvil už taky dávno, že kvůli tomuto je dobré NATO. Protože do naší krajiny pošlou z nějakého státu vojsko, kterým nebude dělat problém střílet po našich lidech. Protože jim ani nerozumí, ani neví, kdo to je, co to je. Je jim to jedno. Proto tu nemůžou hlídat naši vojaci. Naši vojaci chodí tam hlídat demokracii do Afganistanu a podobných zemí. Tím zase nedělá problém zastřílet si na Afgánce a jiné, protože jim nerozumí ani, co to pro ně cizí lidi, nemají žádné vazby s nima. A u nás budou zase z nějaké jiné krajiny, teď momentálně samotní Američani. Asi tak nějak to bude celá ta smlouva vypadat. A je to taky na neurčito. Myslím, že se to podepisuje na 10 let. A já myslím, že se to možná i prodlouží zase o dalších, anebo na neurčito. Takže asi tak nějak
to teď vypadá. No a protože tu budou ti většinou už naši mladí, už to budou děti, budou pozavírané v těch klinikách, protože se nebude vědět rozhodnout, jestli je kluk nebo holka, bude mít chaos v hlavě, protože bude mít potlačenou pubertu a bude mít následky celý život z toho, tak to budou Ukrajinci makat. To je taky levná pracovná síla, vždycky byli. Oni si je tu dovlečou, na Ukrajině budou tež, tam si budou pěstovat obily, to chemické pro nás, a u nás budeme pěstovat obily pro ty nadrasy. Asi tak nějak. Teď další taková věc. Bylo to vítězství v Bachmutu, konečně. A zahledl jsem ohledně tohto takové videjko, kde nějaký ten žlutomodrý fanatik pravděpodobně mluvil o tom, jakoby tak nějak, jakože se, já nevím, jak to říct, vysloveně nepřímo se posmíval, že kurva, jaké velké vítězství ty Rusové, že 10 měsíců tam bojovali o jedno město a teď ho až dobili. Všecko zbourané, zbořené a podobně. V této souvislosti to mě tak, jen napadlo. Oni vychovávají dneska ty nejen mladé lidi, ale i starší. V tom smyslu jsou to ty houpací koně. Oni je vychovávají v tom smyslu, vidíte, oni všechny ty zprávy o tom, jak jsou Rusové neschopní, jak tam útočí lopatkama jenom, jak jsou prostě zbabělí a nevím co. To všechno má svůj smysl. Protože kdyby se, nedej Bůh, něco semlelo, že přijde ta mobilizace a tak, tak kdo bude lépe ovládatelný, jaký voják? Ten, kterému říkají, vtloukají roky už pravdu o tom, že prostě s tím Rusem není radno si zahrávat, alebo ten, kterému říkají, že ten Rus vlastně teď slezl ze stromu jenom, žije v zemlánke a prostě neví ani flintu a chytí do ruky a jsou to zbabělci a podobně. Samozřejmě. Takový voják by se lépe ovládal a i s větším nadšením půjde do toho boje, bo si myslí, a kurva, však to je nic, to jsou nějakýsi křováci, to je nic. A proto se šíří tady ty zprávy furt záměrně o tom, aby ty lidi, ty příští vojáci, ty, kteří půjdou do masomlínku, tak aby všichni tito lidi v hlavách podceňovali. Aby je nepřítele podceňovali a tím půjdou, tím pádem by šli jako s nějakým nadšením, protože hodně jich je takových houpacích koní, kteří půjdou nad značením a budou si myslet, že to prostě půjdou někam na Ukrajinu bojovat a to asi bude jenom jako nějaké takové safari, prostě sprinto, pác, hotovo, cože, a půjdeme domů, zvítězíme. Jenže toto jim nikdo neřekl, že ono je to masomlínek. Hodně lidí by bylo v tomto překvapeno, nějak se mi to přerušilo, tak jsem to musel znovu natnout. Hodně lidí by bylo v tomto překvapeno, kdyby k něčemu takovému došlo. Protože teď je krmí zprávama dennodenně furt. Prostě jaký jsou ty Rusy neschopní, jak neumí ani válčit, ani bojovat, ani nic, utíkají, zdrhají, vzdávají se, není problém. Takže všem, ve všech zemích to takto dělají, aby naučili lidi. Tím pádem ty lidi je podceňují. Asi jediný, kdo je nepodceňuje, je ta Amerika. Ty ovce tam u nich taky mají houpací koně. Ale Američani jako ty vládcové, oni Rusko nepodceňují. Oni vědí, co je Rusko. A protože Američani už od Vietnamu
kdy se zvedla ta vlna protestů v Americe a demonstrací proti té válce. Oni toto nepotřebují, nechtějí to. A proto nechají radši. Tam budou válčit s Ruskem na Ukrajině, kde chcípají Ukrajinci, budou válčit s těmato vojákama, s těma, ať chcípají cizí a ne Američani. A oni to už svým houpacím koním všecko vysvětlí, zdůvodní a podobně. Protože Američan, pokud jde do války osobně, tak jde do takových právě zemí, kde proti ním jdou maximálně tam luky, šípy ještě a podobně. A to tam udělají nejdřív komercové bombardování, vyvraždí co nejvíc a potom tam s vyhrnutýma rukávama dojdou, my jsme hrdinové. My jsme to tu dobili. My jsme tu zavedli naši demokracii. Případně se k tomu v Hollywoodu natočí několik filmů o hrdinských bojích amerických vojáků tam a tam a tam a tam. Takových filmů už je dost natočených. Toto všecko má souvislosti. Všecko ze vším souvisí. Takže akorát, že v tom Bachmutu, když už jsem vzpomínal toho, jak říkal, že 10 měsíců dobývali Bachmut. Víte, ono, Rusové nejsou hloupí. Nejsou hloupí. Oni vědí dobře, co dělají. A když jim tam Ukrajincům svážejí zbraně z celého světa, tak proč by Rusové měli honit po celé Ukrajině ty zbraně? Udělají si jedno hlavní bojiště v Bachmutu a oni jim to tam Ukrajinci budou vozit, všechny ty zbraně, a oni jim to tam budou likvidovat, Rusové. Takže na co by se za nima honili po celé velké Ukrajině? Když jim to Ukrajinci budou vozit na jedno místo, kterým byl ten Bachmut. Jednoduché. Proč by jsme lítali hore, dole, běhali? Tam si to udržíme, tady budeme válčit. A ať si tam vozí ty vraky, co jim tam Západ dovezl. Všetky ty nepotřebné vraky, staré, rezavé a podobně. Zo pár nějakých modernějších zbraní. Západ jim to tam navozí, potom koupí od Američanů zbraně, tím vlastně pomůže Americe. A Rusové to tam budou likvidovat na jednom místě. Třeba si těch 10 měsíců, proč ne? Takže taková to je to spíš situace, bych řekl. A ne, že oni nemohli dobít to město. Tam už počítám, že civilisté už tam nebyli. Tam už bylo fakt jenom válečné pole nějaké. Takže kdyby to chtěli Rusové dobít, tak to dobijou za pár dnů a je klid. Ale proč? Kdyby to dobili, tak by zase Ukrajinci útočili někde jinde, tam, a zase by ty zbraně museli hledat, kde jsou. Tak to vědí, že mají na jednom místě. A to je celá taktika. A houpací koně si dělají z toho prdel a myslí si, že Rusové dobývají jedno město 10 měsíců. Už co, no. A když o tom mluvíme, tak teď jsem zase viděl takový článeček, co přišel New York Times, kde se američtí experti vyzvali Bideta, aby ukončil válku na Ukrajině. Říkali o tom někde v našich médiích? Asi ne, že? Myslím, že asi ne. Takže už i ti američtí experti, i těm je jasno, všem je jasno, kdo tam vede válku. Vede tam válku Amerika proti Rusku, kde je Amerika agresor a bude se tam válčit do posledního Ukrajince. Potažmo případně, pokud udělají u nás tu mobilizaci, proč ne? Náš soudruh prezident tomu zavelí,
a jdeme do Masomlínku. Proč by ne? Však náš soudruh prezident si jezdí na motorce s ukrajinskou vlaječkou. Jako prezident jde tam do Landsmannschaftu, do Bavorska, na motorce s ukrajinskou vlaječkou. Kurva reprezentace. A nejlepší to, že se byl poklonit v Terezíně a potom si podává ruce alebo předtím s těma, který ten Terezín zavinili. To už je, já nevím, jak tomu říct. Co toto už je za pokrytectví za strany? A ještě si dovolí říct, že to naši předkové tam spáchali všechny tyto zvěrstva v tom Terezíně. Neřekne, který předkové, naši předkové. ČT to potom vypustila v tom článku, to slůvko naši, to napsali jenom předkové, to spáchali ty zvěrstva. Ale vidíte, jak to náš soudruh prezident bere. Naši předkové to tam spáchali. Takže my, naši, on už má i ty samotné pachatele z té války, z toho Terezína, už je považuje za naše. Takže je už totálně poddaný, totálně otrokem, loutkou i toho Landsmannschaftu bavorského. A v podstatě tam jel proto na té motorce, aby se jim ještě hlouběji nacpal do ryti. Asi tak nějak. Je to hodně smutné. No, nevím, já už to několik let říkám, že toto všechno nedopadne dobře. Chtěl bych se v tomto aspoň mýlit. Chtěl bych se mýlit, ale všechno ze vším souvisí. Od těch perverzností páchaných na našich dětech až po ten fašismus na Ukrajině a fašismus v naší vládě, všechno ze vším souvisí. A myslím, že naši potomci to nebudou mít asi moc jednoduché. Dopadnou hodně špatně. Možná, že za nějakých 20-30 let už zmizí z mapy Česká republika, Slovenská republika. Už to bude jenom nějaká ta kolonie Německa, případně Ameriky. Takže takto se dělají nějak moderní kolonizace, tak jak vždycky západní svět dělal kolonizace, kde raboval suroviny, kde si vyráběl otroky, kde prostě rýžoval, jak to šlo. A když všecko vyrýžoval, když to všecko už sprznil, dojebal, dodrbal, tak potom mějte se dobře, dělejte si tu, co chcete. Už nás nezajímáte. Tak to nějak dopadne Ukrajina s jejich slavným Zelenským. Teď tam bylo zase, posledně se mluvilo o té jaderné katastrofě tam, co tam ten ochuzený uraním rachnul. A protože se to začalo už moc šířit mezi lidma, tak už rychle museli vyjít s nějakou zprávou, samozřejmě reakce na toto. Mezi lidma se šíří takovéto hoaxy, samozřejmě. Takže ty videa, viděl jsem asi 3 videa z různých úhlů pohledu, z různých úhlů natočené. Ty videa to jsou taky hoax. To, že v Polsku naměřili nějakou tu radiaci, to je taky hoax.
To, že v Ukrajine média najednou dávajú návody, a to je taký, to má také souvislosti, dávajú návody, jak sa mají lidi chovať v prípade radiace. Jak sa mají chovať, mají domu, mají sa prevlékať, mají sa umývať a podobné hovadiny. A že to jen dávají informatívne, kdyby nieco, že doufají, že to nebude potřeba, ale zároveň se řekne, že Rusové útočí tam na záporožskou elektrárnu, ktorá je, ja nevím, možná 200-300 kilometrov vzdálená od Bachmutu a od toho výbuchu tam. Takže už začínají pomalučku sugerovávať lidem, že kdyby sa nejaká tá radiace niekde, ja bych sa nedivil, kdyby prišiel brzo nejaká správa, že Rusové niekde rozbombardovali záporožskou jadernou a z toho je tá radiace teď. Nedivil bych sa tomu. A už by mali zase, aha, to Rusové. Možná, že si to tam Ukrajinci rozdrbol sami, aby sa mohlo takto zakamuflovať, co sa vlastne ve skutečnosti stalo. Ale to sú všetko jenom moje konspirace. Jenom tak nahlas uvažujú. Jak to bude, uvidíme. Možná, že ten dešť, co tu padal teď týden, možná už byl trošku takový osvícený. Kto ví, nám to nikto neřekne, aspoň prozatím ne. Ono to zas, pravda vyleze vždycky zas až v budoucnu. Tak, jak teď vytahujú všetko možné, tak z minulosti, tak teď budeme čekať do budoucna. Jenomže tentokrát už v tom budoucnu môže byť vše úplne inak. Ja vám to, lidičkové, nepřeju. A nepřeju to ani našim potomkům, našim dětem, našim vnukům. Nepřeju jim to. Takže asi toto se tak tady děje zhruba. Ve zkratce prznění dětí, příprava dětí na odvolení. V 16 můžete odvolit a potom běžte do blázince. Tam vás zavřeme. A ti, kteří nepůjdou do blázince, běžte na pole pěstovat obilí pro nadřazené národy západní. A žerte přitom vynikající obilí vypěstované Američany na Ukrajině. Toť zhruba plán, jak to já vidím. Mé konspiraci, samozřejmě. Takže, lidičkové, to by bylo asi tak dneska všecko. Mějte se zatím fajn a však víte, držte se. Pálil jsem svíci za všechny lidi, jenž bez domovů. Jenž na ulici v odpadcích pídí po barevných kovů. Učí se na dně schrbená záda, co života škola. To v charitní varně láska a pravda zvítězila. Zvítězila. Palil jsem svíci za chudé matky nemocných dětí. Hořícím líci nemaje zlatky a prosby nesvětí.
plamínek hasne, když hvězda padá a ve tmě strach skryla. Pojď v září jasné, jen láska a pravda zvítězila, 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 zvítězila. Palil jsem svíci, za ty jenž slaví, snad z nerozumu. Za generaci v řadách se staví do konzumu. Balená ve váku, mražená zrada jest kupní síla. To slepota zraku, když láska a pravda zvítězila, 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 zvítězila. Pálil jsem svíci za oběti šachu, jen páni hrají. Na šachovnici, kde je dost pěšců, jenž pravdu neznají. Z tisíců barev mysl ovládá jen černá a bílá. Tak nekoukej na krev, když láska a pravda zvítězila, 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 zvítězila. Pálil jsem svíci za mozoly, jenž sedli na trik. Komíny stojící jak pomníky všech zbožených fabrik. Rezavé kola a prach tiše padá a krev už se smila. Slyšet jen slova, jak láska a pravda zvítězila, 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 zvítězila. Malá je svíce za všechny daně, za neštěstí. Nezbývá více, než zvednout dlaně a sevřít je do pěstí. Tančíme na dně a není zde rada, by rozum obdařila. V tom morálním bahně láska a pravda zvítězila, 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 zvítězila. Zakážou svítce, by na tu pravdu moc nesvítili. Jak lže se lehce, když oči tu lásku nespatřili. Myšlenky tápou a mnozí nechápou a už to nezjistí. Že vědět je zlato, jak se tu žilo
se lží a nenávistí. Se lží a nenávistí. Se lží a nenávistí. Se lží a nenávistí.